Ahoj, dneska se tady zase zbijou. Ahoj. A dneska tady uděláme si další experiment s kolou. Máme tady barvivo, sodu, ocet, jar a ocet. Tak, jdeme si otevřít kolu. Můžu? Připrav si barvivo. Tak, nestřepala s tím, doufám. Nám to vybouchlo. Můžu? Můžu? Dej, barvivo. A... Dobrý. Teď jar. Jar, rychle! By se to neudělalo. A ještě zkusíme. No tak nic se udělalo. Wow. Já jsem to trochu nepovedl. Ale je to pěna. Je to pěna. Je to dalo udělat. Počkej, pozor. Jožiš. Co to všechno? No já za to nemůžu. Ale co to dělá? Počkej, Hadi, co to dělá? Ne, hej. Dělá. Tento experiment nám asi moc nepovedl. Ale je to pěné. Já si zajdu umýt ruce. Co dělá? Možná to přidáme ještě trochu teď. Jar. Dáme tam ještě sedu. To pomůže. Tak. Ocet. Ale tento experiment se nám nepovedl. Třeba povedlo se nám trochu nápůl. Pěnu to udělalo a neudělalo to to, co jsme chtěli. A tak doufáme, že u dalšího experimentu se nám to povede. Budeme moc rádi, když dáte like, komentář, co se vám líbilo nebo co byste chtěli vidět. A odběr a zvoneček. Ahoj! Ahoj! Da da da.